Projekt s oficiálním názvem Systém podpory prevence vybraných nádorových onemocnění v České republice byl spuštěn v roce 2014. Jeho součástí je také osvětová kampaň, která zve občany ke screeningovému vyšetření. Odborníci z řad lékařů cestují po českých městech a celou problematiku představují široké veřejnosti. Poslední zastávkou byla minulý týden Břeclav. Bohužel v České republice je velký výskyt rakoviny a jedna z nejproblematičtějších je právě rakovina prsu, děložního čípku a tlustého střeva. Většinou se ten nádor objeví ve třetím, čtvrtém stádiu, což už samozřejmě je velmi problematické k léčení a stojí to i poměrně velké peníze. Já vlastně procházím tady touto akcí jako takový lektor, spolumoderátor s panem Krocem těch roadshow pro veřejnost, kdy vlastně hovoříme s veřejností o prevenci nádoru. A nejenom tady o těchto třech screeningových programech, které jsou podstatou té kampaně, ale obecně o prevenci všech zhoubných nádorů. Každé roadshow předchází dopoledne, kdy odborníci navštěvují střední školy a diskutují se studenty. Jak říká Kateřina Janovská, takovéto aktivity jsou dobré i proto, že mnozí učni a studenti se už na střední škole neučí biologii. Tohle to je vlastně jediná příležitost, kdy se dozví něco tady o problematice těch nádorových onemocnění a hlavně o tom, jak souvisí způsob života s tím, jak potom to jejich tělo bude reagovat. Odborníci se shodují, že velkým problémem je to, že lidé přichází pozdě na preventivní vyšetření k lékaři. Například u tlustého střeva se doporučuje, pokud se v rodině vyskytuje onemocnění zažívacího traktu, přijít už ve 30 letech. Standardně se pak doporučuje prevence od 50 let. Když přijdou dřív, určitě líp se to léčí, než když jsou už i komplikace, je třeba hospitalizace, popřípadně operace, cokoliv se zachytí dříve, se léčí lépe. Kromě diskuze s lékaři si mohli lidé také vyzkoušet, jak se provádí samovyšetření prsu, nebo mohli poslat vzkaz svým blízkým. Projekt, který spolufinancuje Evropská unie, má dvě části. Kromě propagační celorepublikové kampaně obesílají zdravotní pojišťovny vybrané pacienty a zvou k lékaři. Loni tak bylo odesláno více než 2 miliony dopisů.